Štědrej večer nastal, štědrej večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Štědrej večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Velká mikuláška nadílka je tady. A jste tady i vy? Páni, mámo, vstaňte, koledy nám dejte, koledy nám dejte. Tak dobrý den vám všem, opravdu nádherná účast. A vám písečákům chci poděkovat, že jste přišli, protože ty akce děláme pro vás, dělají se pro vás a je fajn vás vidět, tady všichni jste, jak se dobře bavíte. Dámám přeju, aby pánové pomáhali s úklidem. Pánům přeju, aby dámy s úklidem moc neobtěžovaly. Hodným dětem přeju bohatého Ježíška, no a zlobivým dětem přeju, aby nebyly tak zlobivé, aby nad nimi čert stejně jako do nebou přimouřil oko. Hezky se bavte, hezkou zábavu, hezký odpoledne a hezký večer. Chcete, aby jsme tady já nebo Jirka sebou řízli? Zvedne ruku ten, kdo by nám chtěl něco, kromě Ondry Untermillera, prosím. Přicházejí potichoučku, ty už jo, přicházejí potichoučku, jen hličí zavoní, za okny se zažilo, ty už zvonek zazvoní. Táta věčně někam běhá, vážený je na mámě a já se svou sestrou Janou sváteční stůl chystáme. Jechu. Když jsem chodil do školy, učil jsem se litery, 1, 2, 3, 4, to jsou moje litery. No krásně. Nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Kumelí se kumelí, jsem si pro vás je. Nuže, vítejte, můj milí píseční, vítejte. Pojďte se, těste se, řeste se. Jsem tu, abych si naplnil pytle zlobivými, nehodnými a nenapravitelnými. Držte se raději svých rodičů jako klíšťata, no pořádně. Stejně vám to nebude nic platné. Všichni hříšníci neskouší v mém panství, to vám slibuji já, Satan pekelný, Lucifer strašlivý a Pán podsvětí jediný a jedinečný. Ale, že by... Hle, ty bídný satane ukrutný, zadrž a ustaň ve svém pekelném běsnění. Nech ty dobré lidi na pokoji a vrať se do jícnu ohnivého, neboť dobro a světlo přichází.
Ach, děti mé milované, jak jsem rád, že tu mohu být zase s vámi. Rok se s rokem sešel a já přicházím zvěstovat boží pravdu o míru a lásce mezi všemi bytostmi na světě. Neumíte si představit, jak se všichni na nebesích radujeme, když jste na sebe hodní a když se máte rádi. Ale každá špatnost, zlo, hněv a pýcha nás velmi trápí. To proto, že víme, jak moc se za to v pekle trpí. Ale vidím tu skoro samé hodné děti. Nejprve se nám ale představ, jak se jmenuješ křestním jménem? Milada. Až nám zavolá soused od nás ze zora, ať stlumíme muziku a vypne telefon. Je to stále dokola, ať zůstane potichu, křičí jenom on. Tak to bylo takové pohlazení po duši. Sám bych to lépe nesvedl. Bůh ví, že nerad. Ale musím. Lucifera již dlouho na řetězu neudržím a budu jej muset pustit. Neboť je tu pár černých duší, na které si ten Belzebub dělá právo. A já, svatý Mikuláš, musím být spravedlivý ke všem. Děti moje, pekelné, krásné, smutné, šedivé a utrácené. Vidíte je, jak jsou smutní, šediví. Ty jsem si odnes loni a předloni. Musí mi sloužit. Smyslte už. No, tohle už se řeknu, tak podobá, nebo ne? Jeste, točte. Tak, dušičky moje, černé, šedivé, kažené. To je furt řečí o dobru a lásce. Nakonec na vás pošle peklo. On! Je totiž na vás krátký. Tam, kde nepomůžou jeho domluvy, jsem na řadě já, čert, peklo a trest. Seznam! Kde vám seznam? Píseckých hříšníků nápis. Vidíte? Seznámeček. Berte si je. Hra na ně. Berte si je. Seberte je všechny. Nikoho nešetřete. Seberte jim to nejvíc. Co vy? Trašte, nekoukejte, trašte. Dokonečně. První kousek. Jsem s ním. No. Výborně, bývá další. Nádhera. No vydá, aspoň 2 růžky máme. Ještě bude nějaká. Všichni mají černé synoví. Děti i dospělí, já to vím moc dobře. Pravím vám, dosti již, šelmy pekelné. Zanechte rejů svých a kliďte se pryč. Buďte na sebe hodní, láskou nešetřete a žijte v pokoře. Přeji vám bohaté a krásné Vánoce a oslavte důstojně narození Spasitele našeho. Mám vás všechny rád, děti moje. Za rok nashledanou a buďte s Pánem Bohem.